Dobré ráno všem, tak my už jsme na snídani a teďka tam si nadává čočky a za chvilku se chystáme teda na hrad Bítov. Chceme se podívat dovnitř, chceme do hladomorny a nevíme, jestli teda to není třeba na objednání, nebo jestli se to může jako jen tak jít, tak uvidíme, až tam dojedem. A pak tam píše, že by se tam mohlo natáčet, tak uvidíme, jestli vám něco natočíme. No. Tak už jsme dorazili k hradu, jak vidíte, je tak nějak jako zavřeno, tak já nevím, jak to tady tak nějak divně provozují, proč se tam může jenom o víkendech. Takže jdeme zase na pokoj asi a čekáme na výřivku, protože v 11 tam máme být, tak se aspoň budeme těšit tam, že jo? Tak jsme v konopní farmě, teďka se jdeme koukat, pan nám říká, my jsme chtěli jít do bludiště, ale bohužel už to od včerejška zavřeli. Tam je to bludiště právě, tady takhle. A už to prý zavřeli, protože se tam pan do toho zamotal, už to je hrozně vysoký, už to má prý přes 3-4 metry. A koukám se nám ztratil. A Málka, Borůvka, Sněženka, naše kamarádky ovečky. Klukanek Standa. Tamhle kokanek. Koukám se. Nazdar Stando. Živení to mají i tady kolem tu krávu. Tam je kakany. Tady už je to vadné. Je taky nějaký voschlý už. Tam je klokany. Tady ta tečka je klokan. A tady jsou ovečky. To jsou ovečky? Prakozy nějaký. Čo kozy? Ovce? Nebo co jste? Nazdar, holky, čau, čau. Už tě pohladila, kousneš mě. Jsou ovce, ne? Ale vůbec nevypadá jako ovce. Bé, tak nevím. Bé. Říkal kozy, ne, že tady má. Neříkal, že jsou tady kozy. Ale tam jsou na kamarádky ovečky, tak já nevím, co to nevypadá jako ovce. Nebo nějak, já nevím, jako... Ale... Ty máš hladočku, bude kozičko, ovečko, či co si. Ale ještě šeška, no. Nevím, zní spíš jako koza. Ale stojím v tom konopí, jo. Má to tady fakt dobře vymyslený, tamhle je Jamaica bar, tam úplně vzadu, tam se teďka není tady moc vidět na tom záběru, ale... Je to právě, že nově uděláno. Za 4 měsíce vybudovali tohle všechno, mají tady zvířata, mají klokana, mají tamhle bar, mají labirint, mají velký pole, prostě fakt neuvěřitelný, že tohle zvládli. Co dokáže za těch pár měsíců. Takže my si jdeme hezky do výřivečky, takže se taky osvítíme a oslobíme. Tady máme svíčky. To jsou prvý. Takže my se vám ozveme pak podek z Olecitu. Tak prosím, stala se nám z toho takováhle obrovská hora pěny, že už nám to pak i přetejká. Vidíte, co je tady na zemi? Ale jako to se fakt nedá. Mám takovou sněžnou nohu. Ale výživka jakože výborná. Je to suprový. Je, ale ten člověk, co to udělal, tak tam dá moc pěný. Tam dal stabil půlku toho, ne? Když jste kouknou, tak... Já jsem takhle tam dál. Ale je to příjemný. Takže nám to toho a tady si... A to bude cíkat, bude. A to je do pěkný bubla. My se jdeme máme to romantický tady šest. Takže tady je Čučinka, ta nám pěkně tancuje. Když to bude světlo zelený. Je to voda. To je světlo zelený. Takže Čučinka. Takže jsme všechno pěno vyházeli ven. Protože byl nějaký problém, že se to prostě, jak předtím jsme vám ukazovali, tak té pěny bylo moc a teď už dívejte, že změna je patrná. Už aspoň se najde. Je tady fakt jako, že už málo pěny, dívejte, kolik je po zemi. My jsme museli vyházet. Takže asi takhle. Tak, my teďka teda jsme se rozhodli tak nějak úplně narychlo, že teda jedeme zase na Brno a tam pojedeme teda takovou vyhlídkovou plavbu a pojedeme Brno v Palatici Brno. To je jenom tak na hodinku, to mi tak stačí a myslím, že víc bych asi nezvládla, protože to už bych se byla moc uhoupaná. A pak vám zase určitě natočím něco z plavby, můžete čekat určitě. Pěkný. Já pokud zase nebudu muset skákat do vody. Ne, dneska spadníku ne. Tak jsme dojeli už na Brno, ale tady je hrozně pěkně, až na ten vítr. A Lucka už má hlad, tak si jde na párek. Takže já ji počkám. To vidět? Lucku na párku. Je to tady moc krásné. Tady baráč, tady takhle chatičky. Jsou kurty. Na nohec, na volejbal, tam vzadu je loď a my přehrada, čekám a tady už nám jde Lucka pěkně s párkem v rohlíku, taky půjdeme naproti. Tak co, je dobrý? Mám párek? Takže tam vzadu nás čeká už loď. Tady to my už prčíme na lodi. Tam točit se nemíš, že? Tam takhle. Tomí. Se tam jede. Tamhle je most. Vyšlo i počasí na projížďku. Já jsem si vzala legíny. Parníčku. Je to krásné. Fakt paráda. Když jsem musel tady vždycky přesvědčovat, jak dneska jedeme. Já chtěla jet zítra a chtěla, aby jsme jeli už z Bítova. A což je 2 hodiny cesty. Bítova ne. To byla, že? ale je fakt moc dobrý. Jem. Krásně propečená. Výborná. Je výborná. Mě tam teďka, jak jsem to dlouho jedl, tak mě tam zůstal ten sýr z toho a nemohl jsem to jako dostat. Já mám to taky kaseku. Šlapadlo necháme na zítra, až pojedeme domů, aby jsme taky něco mohli dělat. A teď už jedeme teda zase na penzion a asi se učit do bazénku, zase to bude vedro. Takže pak se vám povím. Tady Tom si plave sám v bazéně. Já jsem se dneska teda smočila i vlastně, protože pálí. Pálí to nějak moc. Podlehává, že jsem takhle praží, tak je tady fakt strašně vedro. Ještě mám to vlastně úplně jak dredy od té soli. Ale příjemný, protože tady bylo fakt vedro. Prostě stejně dneska budu umývat. Už se musím odlakovat i nechty, protože zítra ještě jedem domů. Ale vydrželi docela, tady ten docela vydrží. To je můj oblíbený od Maybelline. Olorama, tak tady je nejoblíbenější. A tam tamhle jsem, ale tady to fakt pálí. Tak. Make-up jsem taky už úplně rozmazaný. Už vypadám asi jak panda, nevím, jestli mi teďka rozmazalo. Ale jsme tu sami, tak užíváme poslední den koupání. Víď? Co? Užíváme koupání. Takže jsme si pojedli zašli na kuleč a hrajeme náš amatérský kuleč. Takže můžete sledovat, jak tady hrajeme kulečník. Těsně vedle, hele. No půlky máš. Co? Tak koukejte. Takže vše večera už jsem úplně totálně rozmazaná, protože jsem dneska strávila většinu dne ve vodě. Takže my už se s váma budeme teďka loučit, už jsme na pokoji, už jsme dohráli kulečník. Pořádně jsem ho vyšťouchla. Je šikovná, 4krát mě porazila, no. No, 4krát, ale jo, 4krát. A tak jo, tak... Tak jako ty černý, tak jsme to dohráli do konce, tak ty černou jsi tam poslala 4krát, no ale tak to nevadí. Máme vlastní pravdu, prostě 4krát vyhrali, to je šikulka největší. Takže já doufám, že se vám dnešní vlog bude zase líbit. Zítra už teda odjíždíme domů, takže už se vůbec nechce. Tady to byl parádní komfort a luxus. Jo, nám se dovolená strašně moc líbí a vůbec se nám moc nechce. No, takže... radši bychom si to ještě prodloužili aspoň o 3-4 dny. Jo, takže my se s vámi loučíme a zase se těšíme u nějaký kratší vlogu z zítřka. Ahoj. Čau.